teď si udělám pár kousků z kartonu a sestavím si stroj na zmrzlinu. Co budete koukat? Tak, tady to slepím, tady to ufiknu a nalepím tuhle krásnou jahůdku. Jo, to se povedlo. To je roztomilý malinkatý automat. Wow, kým mám mnohem větší. To teda jo. A já mám ostružinovou zmrzlinku. To je hustý. Quentine, koukej. A já mám obrovský stroj na pomerančovou zmrzlinu. To bude lahůdka. Ty jo, ten obrovský kornout. Quentine, ty máš ale prcka. No jo, nesmějte se mi, holky. Škoda, že mám všechno to nejmenší. Ale se tu zmrzlinku ochutnám. A s radostí, protože bude moc dobrá. Jo, je vynikající. Jen toho bylo málo. Zaskočilo mě to! Nemůžu dýchat, pomoc! Au! Quentine, co to děláš? Promiň, to jsem nechtěl. Já to nebyl. Quentine, my jsme všechno viděli, prosím tě. No jo, dělej teď ty. Dobrá, ochutnám svoji zmrzlinku. To je taková krásná barva. Naplním si kornoutek. Tak, a ochutnám. I když počkejte, chtělo by to ještě něco? Ano, ještě si ji poliju jahodovým sirupem. A taky posypu barevným posypem. To teda bude něco? Tady ta zmrzlinka je právě mnohem líp. Nezbývá než ji ochutnat. To je vynikající. Mňam, miluju ostružinou zmrzlinu. Ty jo, já ji chci taky ochutnat. Možná se mnou podělíš? Prosím, prosím, jenom trochu. No dobrá, Quentine. Tady máš, to je pro tebe. Jo, děkuju. Do tohohle minikornotku si můžu nabrat ještě trochu mojí zmrzlinky. Wow. Pojď ke mně, lásko. To je vynikající. Ale ne, zase mi to zaskočilo. OK, pomozte mi. Kim, pomoz mi. Quentine, chudáčku, počkej, hned to bude. Už zase. Quentine, to už si děláš srandu. Nic nevidím. Něco mi vletělo do oka. Pomoc. Nebojkej, teď ti pomůžu. Tak, naplním tvůj kornoutek. Hotovo, tady máš, můžeš to ochutnat. Děkuji, Quentine. Ale ne. Všechno mi to spadlo. Ale víte, co byla to sranda? Můžu jíst i tak. A vy si taky dejte, kamarádi. Díky, Kate, ty jsi tak hodná. Jo, děkuji, Kate. To je skvělá hra. Tohle jsem. Super, hurá, vyhrál jsem. Tohle je nová hra Multi Sort. Je fakt cool. Tak si ji rychle stáhněte v Google Play nebo App Store. Užijeme si to spolu. Kdo má tak malý burger? Chudák Kate. Má fakt smůlu. Quentine už má ale větší burger. Super. Ty jo. Quentine, drž si tu čelist. Jo, Kim má největší štěstí, protože má obrovský burger. A začínáme s tím nejmenším. Kej do toho, rychle ochutnej. No jo, můj burger je možná malý, ale stejně bude nejlepší na chuť, tím jsem si jistá. Nechci spěchat, takže si se potěšení prodloužím a udělám si skvělou večeři. Tak, tady mám příbor. A můžu začít s degustací. Já jsem tak ráda. Ale ne! Racek mi ukradl burger! To je nespravedlivé! I tak jsem měla maličkou porci a ještě mi ji ukradli. No Kate, jsi loser. Tak radši začneme s mým burgerem. Chci ho rychle ochutnat. Vypadá takhle hodně. To je prostě vynikající. Nemůžu se ho nebažit. Mňam, mňam, mňam. Ale ne, vypadla mi náplň. A to není žádný problém.
Fuj, to je nechutný. Quentine, ty jsi tak nevychovaný. Tady máš, vezmi si ubrousek. Jo, Kim, díky. No, teď se vrhni na svůj ty. Tak jo, zkusím to. Tyjo, ten burger je strašně těžký. Ani ho nemůžu nadzvednout. Musím ho rozkrájet. Cože? Mám zkroucený nůž? No dobrá, mám lepší nápad. Krumpáč z Minecraftu mi pomůže. Tak motorovka? Taky ne? Tak kladivo? Tyjo, co mám dělat? Tak to chci něco silnějšího. Dynamit! Všichni se schovejte pod stůl! Oj! No co, povedlo se to? Jo, super! Co to je, sýr? To není vtipný. To je vynikající. Dejte si, kamarádi, do toho. Ty, paráda. Páni, to je teda meloun? Kim má ale nejmenší. Kim, nebuď naštvaná. Quentin má větší meloun. Jo, je skvělý. Ale největší má Kate. Páni, to je teda něco? Takový jsem ještě neviděla. No Kim, začni. Tak jo, zkusím to. Ukážu vám jeden trik. Vyhodíte melon a chytíte ho do pusy. Super. A teď je ochutnám. To je vynikající. Mňam. Tyjo, bylo v něm jedno semínko. To nechci. Co to na mě přiletělo? Fuj, proč to po mně házíš, Kim? Promiň, Quentine, já nechtěla. No, vrhnu se na svůj meloun. Rozkrojím ho vejpůl. Tyjo, to vypadá takhle hodně. A teďka všechno chci rozmixovat mixérem. Tak, jdu na to. Tyjo, to je teda šťávy. Vypadá to krásně. Teď tam dám brčka a ochutnávám. Tyjo, to je lahoda. Mňam. Je to vynikající. Dostal jsem skvělý nápad. Akorát mě štvou ta semínka. Ale já je prostě můžu vyplivnout. Jo, to byla trefa. Super. Jde ti to skvěle, Quentine? Wow, bezva. No Kate, teď ty. Do toho. Jo, a mě už napadl jeden nápad. Jak nakrájet tak obrovský meloun. Vezmu si svoji katánu. Jo, tu máš. Meloun nemá šanci. Hotovo. Meloun je krásně nakrájený na malé kousky. Teď ho můžu ochutnat. Tyjo, ten je vynikající. To je senzace. Nikdy mě neomrzí jíst meloun. Jedla bych ho už na věky. Mňam, mňam, mňam. To je ta nejlepší mňamka na světě. Já jsem tak nacpaná, ale mě to nevadí. Chci jíst dál a dál. Paráda. Mňam. Kamarádi, to je prostě skvělý. A skoro jsem ho celý snědla. Tak a je to. To jsem nacpaná. Skvělý, Kate. Jo, akorát ta semínka. Chtějí ven. A Kim, musíme se ochránit. Schovej se. Ne, chudá Kate. Kamarádi, zachraňte se. Ne, pomoc. Lezu. Tyjo, to je teda palba. Quentine, jak jsi na tom? Jsem v pohodě už. Jo, já taky. To teda bylo něco. Kate, jsi v pohodě? Jo, promiňte. Akorát musím na záchod. Čau. Ojoj, vypadá to, že někdo má smůlu na velikost huba Buby. Seme, nebuď smutný. Mary, to obrovská huba Buba. Z takového balení bych nefouknul takovou bublinu, že by se ní mohla uletět. Páni Sophie, ty máš celý huba Buba transformer.
Mary, beru to zpět. Seme, začneme s tebou. Není to největší Hubba Bubba na světě, ale není ani nejmenší. Honem, ochutnej ji. Dobrá, příště budu mít štěstí. I když to malinká Hubba Bubba, stejně je moc dobrá. Vidím, že tě chutná, Same. No, Mary, teď ty. Honem to otevři. Všichni jsme zdraví, co tam máš? Wow, to je roční zásoba Hubba Bubby. Já teďka rožvíkám každý balíček, úplně všechny. To uvidíte. Tak, vezmu si první. Paní Hubba Bubba, jste připravena se nechat sníst? Já prostě zbožňuji Hubba Bubbu. Páně, je tak dlouhá. Tebe taky sním a tebe taky. Sním všechny, paní Hubba Bubby. To je právě jako Hubba Bubby špagety. Honem, Mary, šup, šup, sněs je. Zdá se, že jsou nekonečný. Už zbývá jen kousek. Tyjo, Mary, ty bys měla být zapsána do Guinnessovy knihy rekordů v nejrychlejším pojídání žvíkaček. Seme, co jsi to udělal? Byla jsem na cestě k rekordu. Honem ten balonek chytně, než odletí. Seme, ty se smerený bublince zalíbil. Drží se tě jako klíště. Může někdo s mi pomoct? I když to máme něco zajímavějšího. Sophie, možná bys mohla překonat rekordy. Co pak to tu máme? To je velká Hubba Bubba, honem jí ochutnám. A tohle taky. Na vás jsem zapomněla, malíčcí. Rychle do pusy. Mám tě, tebe taky. Ham? Šup, Sophie, do toho. Oj, zdá se, že Sophie už z té Hubba Bubby nějak unavená. Už zbývá jen kousek, neboj. Lidi, nenuďte se. Za chvíli budeme nafukovat bublinu. Sophie potřebuje pomoc. Hubba Bubba jí uvízla v puse. Pomozte jí. Mary, máš nějaký nápad? Jasně, že máš. Sophie, neboj, zachráníme tě. Zlejtí Hubba Bubby. Jsme opatrně. Jo, to funguje. Tahej, ještě trochu. Hoj, Sophie, jak se máš? Kde jsou všechny ty žvíkačky? Ne, Sophie, snědla jsi mýdlo nebo Hubba Bubbu? Odkud se to vzalo tolik balónků? Když to jsou balónky, můžete je práskat. Práskejte. Mary, přiznej se, ukradla si Barbie koblihu? Je tak malá. Je velká jako tvůj nehet. Seme, vidíš, taky už máš štěstí. To je vynikající kobliha. Sophie, ty jsi ukradla koblihu obrovy? Tvoje kobliha by se dala použít jako záchranný kruh. Mary, nerozčiluj se. Třeba tvoje chutná nejlíp. Jasně, chtěla by tomu něco přidat. Šlehačku a barevný posyp. Ještě roste milejší než předtím. Kamarádi, souhlasíte? Nechápou to. Ochutnejte, Mary. Je určitě nejlepší. No co, chutná ti? To je lahoda. Seme, teď ty. Ochutnej svůj koblížek. Hurá, je větší než merenina, takže ji rozpůlím. Tak se neušpiním. Tak a ještě mám druhou půlku. Mňam. Sophie, teď ty. Jak chceš sníst tak velkou koblihu? Prostě si kousnu. Je tak dobrá. Miluju koblihy, zvlášť když jsou takhle velký. Zdá se, že Mary Semem trochu závidí. Hej Mary, co pak to máš v plánu? Co si to vymyslela? Ten polštář vypadá jako Sophie kobliha. Sophie, mám pro tebe špatnou zprávu. Mary a Sam si z té právě udělali nemoc pěknou srandu. Určitě to nebyla kobliha. Sophie, jak ti chutná polštář? Kamarádům, ale tvé kobliha určitě chutnala. Lidičky, ta kobliha je tak velká. Můžete si ji rozdělit mezi sebe. Hej, dejte mi, to je moje kobliha. Oj. Jste v pohodě? No dobrá, Sophie, tady máš. Ne, dík, nechci. Jo, Sophie, tentokrát nemáš takový štěstí. Seme, tebe štěstí neopustilo. Ale podívejte, co má Mary. Mary, dneska je tvůj den. To je ten největší čokopaj, jaký jsme kdy viděli. Ano, Sophie má smůlu. Ale to té báječné chuti čokopaj nezabrání. Ochutnám ho, jestli se mi to povede rozbalit. A co tohle? Moment, hned to bude. Tadám!
No Sofie, jaký to bylo? Bylo to dobrý, ale nestačí to, co? Samé, pokračuj. Zrovna jsem chtěl vyzkoušet ten lifehack. Vezmu si na to mikrovlnku. Výborný čokoládový koláček. Šoupnu ho do mikrovlnky a chvíli počkám. Samovo jídlo je hotové. Vypadá to moc hezky. Už nám tečou sliny. Seme, ochutnej to honem. Čekáme na tou reakci. Wow, tak je to mnohem lepší. Seme, trochu se sám ušpinil. O nic nejde. Na co jsou ještě trička? A je to hotovo. Ale teďka máš na tričku hnusnou skvrnu od čokolády. To napravím. No a je to. Seme, to už jsou ty tvoje lifehacky. To umíš jen ty. Hlavně si neušpině tuhle stranu. Dobrá, Mary, tvá hvězdná chvíle je tady. Všichni se nemůžeme dočkat, až uvidíme největší čokoládový koláč všech dob. Já se taky nemůžu dočkat, až ho uvidím. Rychle ho chci ochutnat. To je ale macek. Samův nápad se mi moc líbil. Až na to, že ještě nevynalezli mikrovlnku pro obry. Tak ho trochu opeču. Myslím, že už to bude stačit. Honem ho ochutnám. Jo, ochutnej ho rychle. Chceme vidět, jak chutná. Kamarádům už tečou slinky. A jsem něco vymyslel. Jo, další štípek. Mary, jsi v pohodě? Lidi, máme dobrou a špatnou zprávu. Mary je v pohodě, ale je naštvaná. Sophie, my všechno vidíme. Mary se to asi líbit nebude. Tyž beze mě? No teda. Au, Mary. Aspoň budeš vědět, jak mě namáčet do čokopáje. Wow, to je výborná Coca-Cola. Sebe, nemáš se Coca-Cola dost bublinek? Ty jsi ale srandovní. Sophie, víš, že se k tobě nevrátilo štěstí? Mně tohle bude stačit. I když ne, nebude. Podívej se do toho, možná tam něco zbylo. Sophie, dělal jsem si srandu. Ten obal rozhodně není k jídlu. Ne, nic tam není. Mary, teď ty. No konečně. Zrovna jsem dostala žízeň. Opravdu moc chci pít. Mary, dost, mohla bys prasknout. No, chutnala ti? Ani Mary, ani jsem nevěděla, že tohle dokážeš. To je 10 bodů z 10. Okay. Jan teďka ukáže, jak správně pít obrovskou nálež Coca-Coly. Seme, nechceš pomoct? Holky, pomozte Semovi, sám to nezvládne. Jen buďte opatrní, nic nerozlejte. Zdá se, že něco špatně. Seme, blíží se k tobě kolová tsunami. Chytni ji. Objednávali jste si kolu? Same, jen se na holky nezlob, prosím tě. Dívat. Páni, to je malá kostka. Zajímalo by mě, jak chutná. Melissa ji dostala. Michael už má více kostek. Zajímalo by mě, co s nimi uděláš. Judy měla největší štěstí ze všech. Má obrovskou Rubikovu kostku. Je to opravdu všechno jedlé? Judy praskne, jestli to všechno sní. Dobře, jsem připraven začít. Mám malou kostku, zkusme to. Lidi, vím, že vás to zajímá, ale díváte se přímo do mých úst. Dobře, zkusme to. Je to dort, lahodný. Opravdu? To se mi líbí. Zkusme to, ale mám všechny kostky rozházené. Také z těchto kostek udělám Rubikovu kostku. Je to dokonce jednodušší, než řešit skutečnou Rubikovu kostku. Dokázal jsem to. Miluji to. No, Michaele, řekli bychom, že se ti všechno rozpadá. Podívej se sám. Jo, kostky prostě padají samy. Líbí se ti to? Myslíš, že všechno vyšlo? Samozřejmě, ale hlavní je, jak to chutná. Zkusme to. Jak lahodné. Ten dort je velmi chutný. Judy, je zajímavé vidět, jak sníš svou obrovskou Rubikovu kostku. No tak, začni. Dobře, začínám mít hlad. Zkusme to.
Nejdřív to musím uspořádat. No, tenhle žlutý vypadá chutně. Zkusme to. Wow, uvnitř je to duhové. Jak lahodné. A co tahle strana? Otočme to. Ne, není to tak snadné. Jo, teď to můžu zkusit. Vezmu si tento kousek. Čokoláda a uvnitř je tekuté želé. Nech mě to zkusit. Taky to má marmeládu. A ten dort je prostě úžasný. Pojďme dál. Dobře. Nech mě zkusit tento kousek. Oho, super. A tedy není to jen chutné, ale také jahodové uvnitř. Nech mě to zkusit. Tak dobré, nemůžu přestat jíst. Hej lidi, co je s vámi? Rádi bychom to zkusili, prosím. Podělíš se o to? S tebou, sakra, vydrž tady. Meliso, máš takové štěstí. Děkuji, Judy. Leď dovnitř, Meliso, nebo to všechno sním bez tebe. Kluci, tenhle dort je pro všechny. Díky. Rubikova kostka mizí před našima očima. Podívej se na to. A Judy dostala poslední kousek, když si skončila. A pak můžeme pokračovat. Co jsi dostal tentokrát? Páni, je to Oreo. Judino je tak maličké, tohle vidím poprvé, ale Michaelovo je střední velikosti. Není to špatné. Co tedy Melissa? Páně, to je obrovské Oreo. To určitě nikdo nepřekoná. Dobře, začneme s Jude. Máš maličké Oreo. Já? Dobře, začínám mít hlad. Napadl mě nápad, hodím Oreo nahoru a teď ho chytím do pusy. Vojla! Ne, zakuckal jsem se. Chytila jsem to. Judy, dovol mi ti pomoci. Děkuji, Michaele. Je to vynikající. Teď si nařaděte. Dobře, jdeme na to. Potřebuji nasekat Oreo, pár jasných pohybů a tohle je umění karate. Teď vezmeme sklenici mléka a chytíme do ní všechny kousky Oreo a marshmallows. Mám milkshake. Zkusme to. Mňam. A marshmallows se sem skvěle hodí. Opravdu se mi to líbí. Je škoda, že všechno končí tak rychle. Dobře, když jsem hotová, je řada na Melise. Pokračuj. Opravdu. Hurá, jak to můžu lépe sníst? Nemůžu to zvednout. Určitě to nemůžu ukousnout. Příliš tvrdé, ale je to tak lahodné. Čokoláda, skvěle. Meliso, mám nápad. Nech mě ti s tím pomoci rozbít to. Páni! Všechny moje marshmallows se rozpadaly. Michaele, ale proč si to udělal? Líbilo se mi to, jak to bylo předtím. No, tak, Meliso. Chtěla jsem udělat to nejlepší, co jsem mohla. Drž hořák, můžeš s ním rozpustit marshmallows. Dobře, nech mě to napravit. Tak lahodné a voní to tak hezky. Tak lahodné. Děkuji, Michaele. Wow. No, pokud je Melissa šťastná, pak můžeme zkusit její obrovské Oreo. Tak lahodné. Nikdo nikdy předtím nesnědl tak obrovské Oreo. Je to pravděpodobně neuvěřitelně lahodné. Vy se od toho ani nemůžete odtrhnout. Sušenky jsou příliš lahodné. Vedli jste si dobře a snědli každou poslední drobečku. Skvělé. Teď pokračujeme. Ach, taková roztomilá malá plechovka sody. Meliso, tohle je tvoje. Judy má obyčejnou plechovku. Podívej se na to, tady vidíš lépe. Skvěle, ale Michael má obrovský sud s limonádou. Je tak obrovský. Začněme s malou plechovkou. Meliso, si první. Dobře, zkusme to. Nech mě to otevřít. Páni, to je tak skvělé. Uvnitř je malý ohňostroj. Skvělé. Zkusme to. Lahodné. Všechno mi exploduje v ústech. Vidíš to?
Jo, super, ale teď je řada na mě. Nech mě otevřít tu plechovku. Páni, podívej se na ty ohňostroje. Zkusme to, mám zvláštní pocit v ústech. Prasknutí exploduje přímo v mých ústech. Ach, to je nepříjemné. Ohňostroje v ústech nejsou tak dobré, jak to zní. Ale rychle to přejde. Soda je super. Teď je řada na Michaelovi. Samozřejmě, otevřeme plechovku sody a není to tak snadné. Dobře, povedlo se. Páni, jak krásné. Takový ohňostroj je jen na prázdninových videích. Zkusme to, dokonce má i brčko. Ach, měl si pravdu, že to exploduje v ústech. Není to moc příjemné. Ach, proč jsi na mě ukázal? Michaele, už to nedělej. No tak, bylo to vtipné, ale napadla mě jedna legrace. Dejme si ještě trochu limonády. Ne znovu. Michaele, to stačí. Padám. Meliso, chceš také? Ne, vůbec se mi do toho nechce. Raději ne. Dobře, potřebuji víc limonády. Nemohu tě nechat bez ohňostroje. Ach, Michaele, proč to děláš? To je směšné. Ta soda vybuchla sama. Všechno je v pořádku, že? Aups. Tentokrát má Judy malý balíček M&M's. Jak milé, zkus to brzy. Jen jeden? Dobře, lahodné, ale vůbec to nestačí. A mám průměrný balíček. Tady je určitě více bonbonů. Dejme všechno na rukou. Páni, rozhodně není dost dlaní na všechny ty bonbony. Páni, můžu to všechno sníst. Mňam, to je dobré. Michaele, je to tvoje? Jo, mám obrovské balení M&M's. Skvělé, že? Zkusme to. Páni, co se děje? Kde jsou všechny ty bonbony? Michaele, no tak. Pumpuj to. Dobře, to je skvělý nápad. Bude to lepší a větší. Páni, podívej se na to. Funguje to. Skvělé, že? Miluji to. Explodovalo to a teď jich mám spoustu. Holky, pojďte, přileďte. Proč mám tak málo kousků? A já mám obrovský kýbl. Obrovský? Tak se podívej na ten můj belík. Tak tomu říkám sváče. Můžu aspoň první začít? Proč ne? Hurá, zrovna jsem dostal docela hlad. A holky, znáte rychlý způsob, jak se zbavit kostí v tom stehínku? Koukejte, stačí pěkně zmáčknout, vytáhnout kost a pak to stejně rychle sníst. Tyjo, to je super nápad. Jo, ale škoda, že jsem to mohla ukázat jenom na jedné noze. Ty no, i bez tého nápadu jde spohodlné jíst stehínka. Hlavní je mít chuť k jídlu. Bez ní je to všechno k ničemu. Kdyby si viděla svůj obličej. Něco se ti nelíbí? Jsem hodně umazaná? To je v poho, utři si tvojí sukní. Ach tak. Tak to tě čeká maska na vlasy ze strouhanky a oleje. Ty no, to je ono. To je to, co si zaslouží. Tu máš. Jak se ti to líbí? To stačí, už se mi točí hlava. Konečně se taky můžu pochutnat na svém oblíbeném kuřeti. Mám ho tolik. Ale něco mi říká, že nebudu moc přestat. Je prostě až moc lahodné. Jo, to je lahoda. A kromě toho je můžu jíst i ze šavlí. Dobrý, co? To je pradávný způsob. Asi jsem se přejedla. Chuť obyčejného kuřete mi začíná trochu nudit. Takže je čas udělat to speciálním. Čokoládový syrup mi v tom pomůže. Holky, kdybyste viděli, jak lahodná je kombinace čokolády a kuřete. Je to prostě neskutečně lahodné. A taky je to dost kalorické. Molly, a jak by ti chutnalo kuře s pálovou omáčkou, Ještě si dám. Ale ne, proč je to tak pálivé? Překvátko. Ups. Proč jste to udělali? Podívejte se na mě, vypadám hrozně. To teda jo, vypadáš hrozně, ale je to tak vtipný. Jsem tak ráda, že mám takovou maličkou rybičku. Je dokonce dost milá.
Nemůžu než souhlasit. Ta moje už je mnohem větší. Viděli jste vůbec tu mega rybu, co mám já? Já ji rozhodně jíst nebudu. Molly, ty máš největší štěstí. Mám skvělý nápad. Mám tu schovanou malou kuchyňku. Teď se mi bude hodit. Kuchyňku? Na co? Protože rybička se musí umýt pod malým kohoutkem. Pak musím na ohni rozevřát malou pánvičku a nalít do ní olej. No, a teďka už můžu tu rybičku osmažit. Páni. Jo, to je to, co znamená mikrokuchtění. Malé rybičky se musí jíst náležitými pomocníky. Vidličkou a nožíkem. Ani se s nimi neušpiním ruce. I když tak malé náčiní je dost těžké používat. Stejně budu muset použít ruce. Nemám ráda ryby, ale povedlo se mi ji usmažit. Je výborná. Výborná? A jak bych ji mohla usmažit já? Jasně, vždyť je to sluníčko. A já tu mám lupy všech velikostí. Tentokrát se vezmu tuhle obrovskou. Tak to je opravdu originální způsob smažení ryb. Originální a dost dobrý. Teď voní úžasně. A chutná opravdu výborně. Mary, teď ty, ochutnej si rybku. Jakou rybku, prosím tě? To je pořádná ryba. Ale i taková ryba se dá usmažit. A nemůžu na ní najít vhodnou pánev. Co dělat? Jasně, vždycky sebou nosím doktorský oblek. A tady je defibrilátor. Náboj, rána. Nefunguje to, ještě jednou. Co se to děje? Všichni tady zhoříme. Nebojte se, právě jsem si udělal výbornou rybu. A jinak se si vychutnat její dokonalou chuť. Nikdy jsem si nemyslel, že to povím, ale dokonce Mary závidím. Já taky. Hele, Kša, ani nečekejte, že se mi podělím. Je to moje rybka. Jsi hladová. Fuj, nesnáším sapičí vejce. A já ho mám tak velký. A viděli jste moje? Holky, já začnu. Já to vajíčko celé sním najednou. Takhle to nepůjde, musíš ho rozkousat. Nebo já tě s tím pomůžu. To je hnus, fuj. Nic horšího jsem toho nechutnala. Holky, čeká sluční můra. Já to zvládnu. Jsem připraven na to nejhorší. Ale nejdřív to vejce musím rozbít. Tu máš. Au, to bolí. No to nevadí. Myslíte si, že to uboho vejce nerozbiju? Mám tu ještě větší kladivo. Oj, neudržím to. Já ho teď. Tu máš. Páni, to vejce je tvrdší, než jsem si myslela. Ale to nevadí, já ho stejně rozbiju. Uvidíte. Ojoj. Stůj, kam jdeš? Hej. Páni, tak lehko se rozbilo o podlahu. Jo, my vidíme, ale se ho musíš sníst. Nemyslela jsem si, že moje kamarádky jsou tak zlé. A když musím, tak musím. A ještě i z podlahy. Blé. Udělala jsem to. Hotovo, to by stačilo. Teď ty. Doufám, že se mi to vajíčko rozbije o pěst. Tyjo, tam někdo fakt bydlí? Tyjo, to je drak. Holky, sežere nás. Sežere. Podívej se na něj, jak tancuje, to je úžasný. Tyjo, roztomilý dráček. Roztomilý? Vždyť nás už nespálí. Tyjo, uletěl. Ahoj, budeš nám chybět. A teda má co se zaslouží. Tyjo, Happy Meal miluju. Jo, taky, jo, mám to nejmenší. A já jsem naopak dostala obrovský. Takový jsem ještě nikdy neviděla. Jo, taky ne.
No, a já musím otevřít svou malou krabičku. Dobrá, možná je v ní něco velmi cenného. Budu se na to muset vzít pinzetu. Je tu burger a hranolky. I když z žele. Dokonce tu mám malou hračku. Je tak roztomilá. Ale bez opy se tu neobejdu. Ty jo, už vidím, jaké mám štěstí. A bez ní tu porci vůbec nevidím. Mary, dost, neprohlíž si to tak a prostě to sněz. Klidně, myslím, že můj problém sníst tuhle mini svačinku. Mňam, mňam. Moc dobrý. A teď se budu hrát s tohle kočičkou. Podívejte, můžu si dát na prst. Není to super? Konečně taky zjistím, co v tom Happy Mealu mám já. Wow, mám tu velké hranolky, popit a hamburger. Přesně to mám ráda. Budu se moc najíst a zároveň se zahrát. Perfektní. Molly, necháš mi se aspoň kousnout toho burgeru? Aspoň trochu. Dej ruce pryč od mého jídla. Ach tak, ty budeš kousat? Uvidíme, jak se proti tím budeš bránit, když vůbec nic neuvidíš. Mňam, to je tak dobrý. Molly, ty jsi tak štědrá, děkuju. Co, jak jsi mohla? Všechno se to snědla. Zbyly mi jen drobky. No, ještě, že tu mám popit, ten mě nikdy nezradí. Já mám taky nějaké dobroty. A ty dobroty jsou fakt obrovské. A taky dárek. Začnu s jídlem, protože mám opravdu hlad. Vymyslela jsem to, je nejvyšší čas, abych se vzala svůj karate oblek. Můžu bojovat i s boxovacím pytlem. Tu máš. A taky si dám pár hranolek. Vidíte, mám je jako meče. To je úžasné. Tyjo, ty jsem měla největší štěstí. Já vím, ale to není všechno. Teď půjde do akce opravdový samurajský meč, který mi nakrájí tenhle mega hamburger. Hej, pozor! Ta zelenina mě shodí ze židle. Nebojte se, všechno je hotové. Popřejte mi dobrou chuť. Dobrou chuť? To vypadá takhle hodně. Můžu se taky vzít, prosím. Ano, můžeš, já nejsem hladová. Díky, to jsem tak ráda. Mňam, mňam. Není zač, ty jsi moje kamarádka Mary. Tohle je ta nejmenší fanta, jakou jsem kdy viděla. Páni, tohle je nápoj ze žvejky, to jsem ještě nezkoušel. Ty, jen si podívejte na moji obří láhev. Ty jo. Proč se smějete? Aspoň můžu začít jako první. Teď to vymáčknu a ochutnám. Ty jo. To je tak vynikající. To je medové želé vyrobené z fanty. Paráda. Úplně se rozplývá na jazyku. Oj, promiňte, to jsem nechtěla. No dobrá, Quentine, teď ty. S radostí. Hned to ochutnám. Hej, mně se to žela nevymačkává. Co s tím mám dělat? No tak. Já mám jeden nápad. Jess, půjč mi jednu gumičku. Díky. I když jedna nebude stačit, vezmu se ještě jednu. A ještě jednu. A ještě jednu. A ještě jednu. Hej, Quentine, ničíš mi účes. Promiň, Jess, musím dodělat svůj experiment. Tak, teď se to vymáčkne. I když ne, Jess, potřebuji ještě jednu gumičku. Díky. Aha, a dej mi všechny, to je ono. Teď se to povede. Wow, jo, už to teče. A teď to ochutnám. Tyjo, to je vynikající. Sním všechno až do poslední kapičky. Aha, a ještě můžu nafouknout bublinu. To je úžasný. Aha. Ty jsi mi zničil účes a vzal si mi všechny gumičky. Nešahej na mě. Dobrá, budu si všímat svého. To je lahodný. Chci nafouknout větší bublinu.
Páni, to je super. Tenhle balonek může dát Jess. Hele, už nebreč. Opravdu, jenom jeden balónek? Já ho nechci. Tvůj balonek mi gumičky nevrátí. To bylo vtipný. To mi zlepšilo náladu. No, teď jsem celý od žvejkačky. Miley, proč se směješ? To se nedělá. Ochutnej svoje želé. S radostí, Quentine. Mám ho tolik. Hej, taky se mi to nechce vymáčknout. Ale já vím, co s tím dělat. Haha, ještě že mám tenhle dynamit. Zapálím ho a chvíli počkám. Za chvíli to vybouchne. Ahoj. Kam jde? Zvláštní. Páni Jess, podívej, to je dynamit. To je hrůza. Jsem celá v druhém žele. To se mi povedlo, teď to můžu ochutnat. To je lahodný. Mňam. Já nic nevidím, pomoc. Musím si sundat brýle. Co se to tady stalo? Všechno kolem je lepkavý. Ale je to lahodný. Jess, dej si. Fakt to je dobrý. To je ale dost malá zmrzlinka. Ale je tak malá, tím se nenajím. A co máte vy? Já mám obyčejný balíček. Tvoje zmrzlina je nic ve srovnání s tou mojí. Mám obrovský balík zmrzliny. Holky, já mám takový štěstí. Ale začneme s Miley, protože to má nejmenší velikost. No, do toho, Miley, ochutnej jí. Dobro, chutnám. Vezmu si mini lžičku. Ta se hezky hodí na tuhle maličkou zmrzlinku. To je lahodný, mňam. To je tak osvěžující. A to potěšení se chci prodloužit, takže budu jíst po troškách. Tyjo, to je božská chuť. Miley, nemohla bys trochu zrychlit, prosím tě? Nám se ta zmrzlina rozpustí, než to sníš. Tak a dost, to by stačilo. Já ti s tím pomůžu. Na. Ale já jsem si to potěšení chtěla protáhnout. To nevadí. Jess, do toho, rychle to sněz. Tak jo. Tyjo, Miley měla si pravdu, ta zmrzka je prostě báječná. A mimochodem, zmrzlinu mám prostě nejradši a hlavně jahodovou. Jedla bych ji klidně každý den. Ještě lžička, je mi hrozná zima. Pomozte mi, kamarádi. Proč ti to tak trvá? Dělej, rychle to sněz. Jak jako že ne? Dobrá, tak já ti pomůžu. Pomocí hořáku ti to zmrzlinu rozpustím. Teď nemáš zmrzlinu, ale mléčný koktejl. Tak ho rychle vypij. Tak, nalil jsem ti ho do kelímku. Teď ti ho ještě ozdobím šlehačkou. Tak. Dám ti tam mrčko a pij. Děkuji, Quentine. To je vynikající. Děkuju. To byl skvělý nápad, Quentine. No konečně jsem na řadě já. Já mám tu největší lžíci na světě. To je tak sladká a lahodná. Mňam. Chci ještě. Jej, nemůžu tu lžičku vytáhnout. Co mám dělat? Tyjo, to je velký kopeček zmrzliny. Je těžký. A víte co? Dostal jsem geniální nápad. Z té zmrzliny si postavím sněhuláka. Hned ho budu mít hotový. Tak. A teď si vezmu ještě jeden balónek. Zmrzlina mi už došla. Ale to nevadí. Želé očí mu udělám oči. Teď pusinku. To je nádhera. Uvážu mu šálu. Tuhle mi upletla babička. Hotovo. Líbí se vám? Jo, sám jsem nadšený. Moc krát děkuji.
Děkuji. O ne! Jess, to nemůžeš jíst, to je můj sněhulák. Miley, holky, nechte toho. Tak, takhle seď, Miley. Jess, nedělej to. Zakázal jsem ti to. Tak, tu máš. Nikdo se neodváží sníst mého sněhuláka, slyšíte? Ty jsi tak roztomilý. Nedovolím, aby ti někdo ublížil. Ty jsi můj miláček. Co pak to asi máte pod těmi pokličkami? Miley, začni, podívej se. Co? To je niva. To strašně smrdí, fuj. Můj parfém to vylepšil. Fuj, ale tý chutí vůbec nepomohlo. Ble, já budu zvracet, to je nechutný. Zvládla jsem to. Kamarádi, hodně štěstí. Tu mám snad větší kus? Jo, mám, to snad ne. Mám obrovský kus smradlavé nivy. Dostal jsem nápad. Převléknu se za kouzelníka. A teď vám holky něco ukážu. Tak, teď mám pod poklicí nic. Haha. Co? Jak se to udělalo, Quentine? To je mé tajemství, nemůžu vám to prozradit. Co tak smrdí? Co chcete, holky? Jo, mám ho tam, pod tím cylindrem. Nevím, jak se tam objevil, Quentine, ale teďka ti ho nacpu do pusy. Já jsem tak doufal, že to nebudu moc jíst. Fuj. Ty vypadáš tak vtipně, Quentine? Haha, vtipný. A teď se koukni, co máš pod tou poklicí ty. To je mega kus síra. Ne. Já si omdlím. Miley, viděla jsi to? Jess omdlela. Co budeme dělat? Jasně. Převléknu se za kuchaře. A ozdobím ten kousek sýra krásným fialovým krémem. Tak modrým. Zeleným. Wow, mám všechny barvy duhy. Jess, koukej. Wow, to je pro mě. Super, to ochutnám. To je tak lahodný. Mňam. To určitě sním až do posledního drobečku. Mňam. To je smradlavý sýr. Jo, Quentin tě napálil. Já teďka budu zvracet. To je smrad. Já si omdlím. Mně je špatně. Haha, pomsta byla sladká. Hurá! Páni, to je malá porce Huba Buba. A já mám obyčejnou porci sladkostí. Wow. Tohle je ta největší porce mátového žele na světě. Super, viděli jste to? A co je tohle? Jo, mám nejmenší porci, ale co, mě to nevadí. Za to začínám jako první. To je skvělá žvejkačka. Je to moc dobrý. A můžu nafouknout bublinku. Hustý. Ale prosím tě. No teď já. Jdeme na to. Počkej, může být další já, prosím. Prosím. No dobrá, tak začni. Díky, Kenny. Tyjo, to je ale dobrota. Wow, to si pošmáknu. Tyjo. Tyjo, je mi nějaká zima. Zdá se, že mám novou superschopnost. Ledový dej. Tyjo, hustý. Ale začíná mi být trochu zima. Pomozte mi. Úplně se zamrznu. Nemůžu se hýbat. Jej, to jsem asi trochu přehnala. Promiňte, kamarádi. Ty sýrové nudle jsou tak maličké. Ach jo, to je škoda. Wow, Ashley má větší štěstí.
Je to tak a mám z toho velkou radost. Wow, to snad není pravda. Oj, a on bude jíst nudle? Nevím, začni ty. Tak jo. To je vůně. Vezmu si na to holubky, jak se sluší a patří. Hej, proč mi to nejde? Tak co je? No dobrá, bude jíst takhle. To je vynikající. Jsem v pohodě, zdálo se mi, že... Bože, to nebyl sen, mám mega nudle, jo! Klídek, ještě budeš mít čas si je vychutnat, ale teď jsem na řadě já. Ochutnám. Ty jo, nečekal jsem, že to bude tak dobrý. Ta chuť je naprosto úžasná. Mňam. A co takhle kečup, kámo? Bez něj to je lepší. Tyhle nudle mají tak úžasnou sírovou chuť. A nechci jí kazit. Co? To už je všechno. Kdo je další? Můj čas nastal, hurá! A prosím vás, holky. Já jsem tak šťastný, že se mi chce tančit. Na rozdíl od Ashley mi jen sírová příchuť nestačí. Takže do nich naleju co nejvíce kečupu, aby byl lepší na chuť a mega cool. To je radost. O tohle jsem vždycky sněl. Mňam. Mimochodem, nemám jednoduchou vedlejčku, ale vychytávku, která umí super rychle namotávat nudle. Jo, hlavní je stíhat se dát do pusy. A s tím mi pomůže moje druhá ruka. Jsem v 7. nebi. Zdá se, že jsem celý život jedl docela málo, abych se teďka mohl vynahradit. Paráda. Mňam. Vypadá to, že se Kenny zbláznil. Jo, to jo. To bylo fantastické. Co? Když jsem právě začal? Tak rychle to nemohlo skončit. Holky, vy jste tak vtipný. Promiňte, nechal jsem se unést. Jo, a tohle je moje. Díky. Nebude vám to vadit, že jo, když to dojím? To je vychování. To je legrační kola. Ano, je želé, to je ale vtipný. Páni. Wow, to je teda něco, to mám štěstí. A moji kolusu to vidíš, protože je tak malinká, ale je to lepší než nic. Super. Vychutnám si každý kousíček. Mňam. Hej, Ashley, co děláš? Nech toho, nešej na moji kolu. No dobrá. Ještě žám celou obyčejně velkou kolu a můžu si s ní dělat, co chci. Třeba si ji nakrajím na kostičky. Tak, nejprve ji takhle rozpeknu rovně. A pak na proužky a na kostičky. No, to byl skvělý nápad, co? A teď začnu ochutnávat. Ty jo. Želé s takovou příchutí jsem ještě neochutnávala. Je to docela neobvyklé, ale líbí se mi to. Hej, Kenny, co tu děláš? Dobrá, chápu. Au! Souborce už si snědl. Nech mi si to mojí taky vychutnat. Super. Budu se oblizovat až za ušima. Mňam. Chci sníst všechno do posledního drobečku. Paráda. Konečně si můžu vychutnat svojí količku. To je ale potěšení. Začnu s vrchu. Mňam, to je výtečná chuť. No kamarádko, nastal čas tebe sundat štítek a podívat se a vyzkoušet, co v tobě je.
Tyjo, tak skoro se hýbe. Tahle kola je tak obrovská, že se nevejde ani do té největší skonice, co mám. Tyjo, to bylo docela těžký. Ale to nevadí. Teď ti rychle rozpustím fénem a bude to nádherný nápoj. Wow, to je hustý. Bude to ještě lepší než předtím. Vypadá to tak lahodně. Už se nemůžu dočkat, až to ochutnám. Tyjo. Fakt je to ještě lepší než předtím. Pokračuju v práci. Myslela jsem, že to bude rychlejší, ale myslím, že to stojí za to. Hotovo! Tyjo, wow! Hurá! A teď nastal čas na ochutnávku. Tyjo, to je tíha. Mňam. Měla jsem pravdu, je to ještě lepší, výtečný. My to chceme taky. Uklidněte se, lidi. To se nepovedlo. Wow, ty tomu dáváš, Roxy. Vypila to na ex. Jo, bylo to úžasné, lidičky. Nechte si o tom zdát. Smůla. Tohle je ta nejmenší porce šumového prášku, jakou jsem kdy viděla. Fakt paráda. A já mám obyčejnou porci a tohle prostě miluju. Tyjo. Hurá, mám tu největší porci, to bude skvělý. Ale Ashley, ty začínáš jako první. Do toho. Dobrá. Pojďme se podívat, co z toho bude. Jak se vám líbí můj mini ohňostroj? No a je to. Au, co děláš? Buď opatrnější. No a teď ochutnám svůj šumivý prášek. Koukejte, začíná ohňostroj. Fakt cool šumák, líbí se mi. A co se asi stane, když se nasypu do pusy celý sáček? No, připravte se. Oh, wow, to je něco. Ztrácím nad tím kontrolu. Holky. Au. Ne, tohle ne. Všechen šumák se mi rozsypal na stůl. Zachraň se, kdo můžeš! Mami! Pozor! Jsou všichni naživu? Jejda, to jsem tomu dal. A to je všechno? Takhle malou koulu jsem ještě nikdy neviděla. Já jsem měla mnohem větší štěstí. Větší? Podívejte se, jaký já mám štěstí. Takový sud jsem ještě nikdy neviděla. Ale začíná ten, kdo má tu nejmenší kolu. Takže Mary, začni první. Snadno. Zbývá jen ještě nějakou otevřít tu malou lahvičku. Ale jak? Ani zuby mi nepomáhají. Ale já tě dostanu. Otevři se! Hned! Tu máš. Tadam! Říkala jsem, že ji dostanu. Je vynikající. Škoda, že jí bylo tak málo. Emo, teď ty, ochutnávej kolu. Hurá! Na rozdíl od Mary, nemám s otevíráním koly žádný problém. To je dobrota. To je moje nejoblíbenější limča. Mimochodem, proč si ji neudělat ještě lepší? Do kole můžu třeba dát trochu medu. Super. Určitě to bude moc dobrý. Hotovo? Teď už jen stačí všechno hezky promíchat. Myslím, že to stačí. A jasně, že kolu nemůžete pít teplou.
Musí se nechat hezky ochladit. Hotovo. Teď už ji může vypít. A nebo spíš sníst. Koukejte. Tyjo, to je žele z příchutí koly. Jo, a to vše díky medu a ochlazení. Jsem naprosto nadšená. Nejradši bych to zhltla celé najednou. Jak se to hezky táhne. Tohle asi musí být fakt dobrý. Jo. Ach jo, kvůli tomu medu jsem přilepla ruka k láhvi. Pomůžete mi, holky? Ne, nechcem se ušpinit. Tak to budu muset použít stůl. Hotovo. A co dělat s rukou? No je tu jen jedna možnost. No co, teď je řada na mě, abych vypila kolu. Dokonce mám pro tenhle důležitý okamžik nachystané brčko. Dobrý, co holky? Ale ne, nemůžu se jen tak utopit. Ach jo, tak tu kolu určitě nevypiju. Ještě, že mám s sebou spoustu brček. A klidně bych si z nich mohla udělat jedno dlouhé brčko. Emo, navrhuji, abychom si půjčili jí nápad. A kolu. Co to je? Tak holky, nestydíte se za sebe? Co pak vás jako malé naučilo, že se nemají brát cizí věci? Ty jsi tak lakomá. Musíme jí dát lekci. Souhlasím. Ještě, že mám u sebe vždycky mentosky. To bude koukat. Hotovo. Teď to bude. A kolová fontána. Teď jsem celá ulepená. To je hrozný. A nemá vůbec nic k pití. I když, holky, musím přiznat, že to fakt bylo vtipný. Jo, tímhle se rozhodně nenajím. Kate, to jsou pálivé nudle, takže se raduj. A já mám fakt smůlu. Ty? Viděla jsi vůbec ten balík, co mám já? Ještě, že Kate teďka začíná. No dobrá, já se nebojím. Tyhle nudle rozhodně zvládnu. Hlavně, když jich mám tak málo. To tak pálí. Holky, čeká vás něco fakt strašného. Jo, to není dobrý. Emo, vůbec si to nezávidím. Čím dřív tuhle časenou bombu sním, tím líp. A budu od toho mít pokoj. Tak. No, zatím to docela jde. Není to tak hrozný. Ojoj. Už asi vím, co Kate měla na mysli. To pálí. Tyjo. Tolik ohně jsem už dlouho neviděla. No, teď už je to mnohem lepší. Voda pomohla. Mary, nech toho s tím kecáním. Je čas jíst nudličky. Ne, já to nezvládnu. Nemůžu. Ale vyzkouším to. Dejte si pozor, nudle. Mary vám ukáže, kdo je tady šéf. Holky, začíná by mít špatně. Emo, dones vodu. Jsme kamarádky a kámošky se nenechají ve štychu. Pojď, společně Mary pomůžeme. Mary, jdeme ti na pomoc.
Díky. To už je mnohem lepší. Můžu jít dál. Ale buďte připravené. Jo. Mary, ty se nás vždycky můžeš spolehnout. Souhlasím. No jo, nekecejte, dejte mi vodu. Ojoj, myslím, že nám voda došla. Ach ne, zrovna teď, ne, pomoc. Tyjo. Holky, za ty vlasy se omlouvám. Promiňte, neudělal jsem to schválně. Au, pichlavý kaktus. Pichlavý a strašně velký. Že máš velký? Nesmysl. To jsi ještě neviděl ten můj. Při pohledu na něj se mi chce omdlít. Uklidni se, to bude v pohodě. Jo, Mary, na tobě se tomu přesvědčíme. Začínáš jako první. Mám jeden nápad. Proč prostě ten kaktus nezbavit všech bodlinek? Tak mi určitě neublíží. Jdeme to, co? Fuj. Chutná nic moc. Ale nápad s pinzetou byl fakt perfektní. Vůbec jsem se nepopíchala. Emo, teď ty. Dobrá, já se zbavím těch bodlin. Ale udělám to mnohem elegantnějším způsobem. Já! Hotovo. Emo, ty jsi opravdu ninja. Bravo! Děkuju, hodně jsem se snažila. Ale dost řečí, je čas jíst. Ach ne. To je hnus. S tímhle se neporadí ani ninja. Hnus. Ale stejně ho musí sníst. Kdo vymyslel ty hloupá pravidla? Fuj. Ble. Ne, už to mám dost. Tohle je ten největší hnus, jaký jsem za poslední dobu ochutnala. Kate, no, zbýváš ty. Proč mi to děláte? Myslím, že půjdu Maryjinou cestou. Všechny bodliny prostě vytahám pincetou. Mám lepší a rychlejší nápad. Kate, vezme si pilu. Pilu? Ne, stejně nevím, jak se používá. S pincetou je to naopak snadný. Emo, je to jasný. Zrychlovat nehodlá. No, tak ho to všechno bylo. Ježiš, ona ještě neskončila. Kate, no co, už to máš? Už mě nebaví čekat. Nefňukejte, už zbývá jen trochu. A je to. Kaktus je hotový. No, všechny už usnuli. Dobrá, budu muset ochutnat ten kaktus bez nich. Ale voní docela pěkně. Fuj. Jo, holky měly pravdu. Ten kaktus chutná fakt odporně. Ale protože všichni spí, nikdo nepozná, že jsem ho vyhodila. To je jisté. Co se to stalo? To jsem byla já. Jsem tak znechucená, že jsem dokonce omylem schodila květináč. Chudá Kate. Jo. Skvělý, miluju Nutellu. Zvlášť, když jí je tolik. Wow. Já jí mám stejně nejvíc. To teda jo. Ale Kate začíná. Jdi do toho. Na ochutnávání Nutelly ještě brzo.
Nejprve si musím udělat malé toustíčky, na které se tu Nutellu namažu. Jen se podívejte, jak je to roztomilé. Maličká roztomilá kuchyňka. Chvíli počkáme. Obrátíme. A malinký toustíček je hotový. A teď namažeme Nutellou. Jen se podívejte, jak je to roztomilé. Roztomilé a dobré. Wow. Jo, jsem naprosto nadšená. Kež bych takhle mohla mlsat celý život. Škoda, že je ta sklenička tak malá. Došla opravdu dost rychle. Mary, teď ty. Konečně. Já se můžu Nutellu vychutnat bez dalšího jídla. Ke štěstí mi stačí jen prsty. Jo, je výborná. Vlastně to není moc elegantní. Za to je to moc dobrý. A ještě tam něco je. Co? Ach jo, moje ruka. Kate, pomoz mi prosím. Uvízla mi ruka. Jo, klidně, mám tu pilu. Ne, jenom ne pilu. Emo, jsi genius. Moc ti děkuju. Je čas se sklenicí rozloučit. Stejně už ní není žádná Nutella. Emo, teď ty. Super. Jen se podívejte, kolik je tu Nutelly. To je paráda. Ale i takovou velkou sklenici zvládnu velmi rychle. Dokonce jsem si na to nachystala speciální lžíci. Jo, je fakt výborná. Vypadá to lákavě. Ach jo, i ta lžička na tu sklenici moc malá. No nic, dojím to i bez ní. Nebo spíš dopiju. Kate, a kde je tvoje elegantnost? A, Emo, měla by ses umít. A co? No nic, hlavně, že mi to chutná. Ostatní mě nezajímá. Ty, to je malý lízátko. Já jsem tak smutná. Molly, podívej se, co mám já. Páni. Hele, já mám ještě větší. Haha. Je to mega lízo. Ty jo. Haha, ty máš teda pracka. Nesmějte se mi. Aspoň můžu začít jako první. Mňam, to je vynikající. Moc sladoučký. To je vtipný. Už jen to s tebou nebaví. Jsi jako malá. Já ti teďka ukážu. Au, to bolí. Můj prstíček. Jak jsi to mohla udělat? No dobrá, vrhnu se na své lízátko. To je vynikající, mňam. Ty, ale na ně bych se vylámala zuby. Já už vím, co udělat. Já teďka rozbiju, tu máš. Jo, to mě moc bavilo. A teď se mám krásné kousíčky, které se dají pohodlně jíst. Mňam, to je báječná chuť. Mňam. Je to všechno moje a sní to všechno až do posledního drobečku. Ale považte se na to šahat. Báječné. Teď ty. Jo, ale jak sníst tohle obra? Tady máš. Ne, to je moc malý. Vezmu si něco silnějšího. Wow. Jo, tohle bude v pohodě. Tu máš. Tu máš, já ti ukážu. To je báječný. Je to legrace. Tak, ještě trochu. Skoro to mám. Ještě trochu. Jo, a je to? Paráda. Holky, dejte si, mě to nevadí. Je toho to dost pro všechny.
Mňam, díky, to je vynikající. Mňam, mňam, mňam. To je rostomilý žralok. Wow. Ty jo. Můj žralok je větší. Je to úplný predátor. Cože? To můj žralok je obrovský. Paráda. Skvělý. No holky, já začnu. Tak jo. Tak, ochutnám. Je dobrý. A mám toho strašně málo. Ach jo. No dobrá, Chloe, teď ty. Jo, jasně. A jak se do něj ukousnout? Je to strašně tuhý. No tak co s tebou mám dělat, žraloku? Ne, nejde mi to. No dobrá. Máš nějaký nápad? Jo, pomoz mi, tahej. Už to skoro bude. Wow. Oj, promiň, to jsem nechtěla. Ale tohle ocásek ochutnám. Je vynikající. Mňam. To byla rána, ale jsem v pohodě. Želé. Hej, nech mě si ukousnout. No tak. Ne, je to všechno moje. Ty jsi hladová. No, teď si nás jděte do toho. Jo, konečně se může vrhnout na svého mega žraloka. Ale jak ho sníst? Haha, já už vím jak. Teď ze mě bude ninja, holky. Rozpěkám ho na maličkaté drobečky. Uvidíte. Wow. Jdu do akce, to máš. Perfektní. Skoro to mám. Ten je fakt hodně tuhý. Tak, to se mi povedlo. A teď všechny ty kousky vyhodím do vzduchu. A budu je chytat do pusy. Já si tak pošmáknu. Tak, ještě jeden, ještě. Tak. A teď chytám. Mňam. Vynikající žralok, moc mi chutná. Tohle je ten lepší želé mého života. Mňam. No, mám to. Bravo, bravo. Děkuju, holky. Malé nudličky, ale strašně pálí. Já už mám větší. Jsou extrémně pálivé. Wow. Ježiši, to je ale kýbl. Jak tohle zvládnu, holky? Já se tak bojím. No, Chloe, začni. No dobrá, holky. Já to risknu. Jsem moc ráda, že mám maličkaté balení. Tak, zatím to docela ujde. Ale ne. Už to začíná, je mi strašný vedro. Holky, to vám nezávidím. Teď ty. A co bude se mnou? Já to nechci dělat. Tak počkej, já mám nápad. Budu tady hnedka vedle tebe, abych ti když tak pomohla, jo? Tak jo, děkuju. Tak já to risknu. Tak, namotám se na vidličku a ochutnám to. Strašně pálí. Ale ne. Díky. To bylo skvělý, děkuju. No, teď ty. Jsem tady, když tak ti pomůžu. Tak jo, s vaší podporou to zvládnu, holky. Hej, já jsem to ještě nespolkla. Co děláš? La la la. No dobrá. Hele, já tě vidím. Nedělej to už. Ještě je brzy. Tak dobrá, nejprve to ochutnám. A až to začne pálit, tak mě hasíš. Ty jsou vynikající nudle. Miluju je. Mňam. Ale jsou strašně pálivé. Takže musím jíst hodně rychle. Už to začíná, pomoz mi. Jsem tady, dotak. No tak pomoz mi. Já hořím. To je sranda. No tak pomož jí už.
A prosím tě, ale nepotřebuje moji pomoc. To bylo hrozné. Děláš si srandu? Teďka? Měl jsi to udělat mnohem dřív. Řekl jsem mi, že mi pomůžeš. No ale fakt dík. Jo, já jsem skvělá kamarádka, vždycky pomůžu. Ty, to je malá žvejkačka. Skoro není vidět. Páni. Jo, já mám nádhernou velikost. Je úžasná. Wow, co to je? Tomuhle říkám obr. To si teda pošmáknu. Miluji žvejkačky. Ty máš teda drobečka? No takhle, ochutnej to. No jo, možná mám drobečka, ale bude vynikající, uvidíte. Tak, rozbalím to. To je pěti žvíkačka. Ochutnám. Je vynikající. Ty, nafouknej bublinko, koukejte. Já nic nevidím, prosím tě. Počkej, podívej se přes lupu, koukej. To je teda bublinka, tak skvělý. Tak maličkatá. A teď se podívej na mě. Ukážu vám, co umím. Mňam. To je vynikající žvíkačka. A teďka nafouknu bublinu. Koukej, tohle je bublina. Vidíš? Ne, holky. Já vám teďka ukážu, co je to velká bublina. To budete koukat. To je vynikající žvejka. Já ji prostě miluju. Já jsem asi v ráji. Holky, tak dobrá. Mňam. Rožíkám jí celou a pak nafouknu mega bublinu. To budete koukat. Tak, další kousek. Mňam. Teď si takhle zroluju. Paráda. Vynikající sladká roládička. No a tohle je poslední kousek. Začínám foukat. Za chvíli to uvidíte. Wow, to je fakt hodně velká bublina. To je nebezpečný. Tohle je výzva, velká, obyčejná a malá porce jídla. Podíváme se, kdo má jakou velikost. Začneme s Quentinem. Ten má malou lahvičku koly, nezlob se. Britney má obyčejnou lahvičku, ale Dannyho je obrovská. Takovou jsme rozhodně ještě nikdy neviděli. Tak já začnu. Otevřu si to. Hej, nejde mi to, co s tím je? Utrhl jsem to víčko. Počkejte, to je divný. To voní jako čokoláda? Jo, super, je to čokoška. Mňam, to je lahodný. Moc mi to chutná, kamarádi. A co pak je v ní? Je tam žele. Tak to si naliju rovnou do pusy. Žele se skytlskama. Wow, to je lahodný. Britney, co chceš? Jak ti to chutná? Ty máš barevný zuby. To vypadá fakt divně. No, podívám se do své lahvičky. Nejprve ukousnu vršek. A dostanu se k náplni. Wow, nikdy jsem neviděla Britney tak agresivní. Jo, je to tak lahodný. Už jsem se dostala k náplni. Já mám taky žele se skytlskama. Paráda. Přesně jako měl Quentin. Mňam. Sním to všechno do poslední kapičky. A tu láhev musím rozbít. Jo, rozlámala jsem jí. Hustý, to je paráda. A teď si na tom hezky požmáknu. Mňam, to je tak vynikající. Mňam, ale mám ruce tak lepkavý. Mě napadl vtip. Teď si uděláme s chvilku legraci. To bude sranda. Jo, tohle kluci rozhodně nečekali. To byl dobrý prank, Britney. Ojojoj, přilepil si tě k těm tričkům ruce. Ojojoj, tak to je hodně špatný. Promiňte, to jsem nechtěla. Omylem jsem roztrhla trička.
A to nevadí, že jo, Danny? Teď ty. Jo, super, nejprve ochutnám víčko. Ty, to je taky čokoládový, mňam. O, dostal jsem nápad. Dneska si to želé zamíchám. Hláni do z toho bublinky. Ty, ona spadla. Je, lahev se rozbila. Byla tak velká. Tam musí být spousta medovýho želé. Danny, ochutnej to. Jo, to je vynikající. S ním to všechno do posledního drobečku. Miluju to. Ty, mňam. Pane Danny, jste v pořádku? Myslím, že jste onemocněl z toho, že se snědl příliš mnoho sladkostí. Počkejte, to jsou jen skytlsky. Ne, vy jste nemocný. Musím vám dát injekci. Kam běžíte? Je to malá dávka. Danny, radši utíkej a nezestavuj se. Páni, to je maličký baloní Pringles. Fakt maličký. A Danny má obyčejný balení. Tím se najíš. Ty, a podívejte se, co má Quentin. To je ohromný balení. Ty jo, ty existují. Páni. No tak já začnu, kluci. Mám maličký balení. Je tam vůbec něco? Jo, je. Ty jo, to jsou maličký Pringlesky. Tak je ochutnám. Ty jo, ty jsou tak lahodný. Já chci ještě. Hej, to už tam nic není, nebo co? No tak. Ach jo. To fakt došli. Ale ne, můj prst. Zaseknul se tam. Danny, prosím, pomoz mi. Jo, pomůžu ti. Tahám. No, teď když se Danny není, tak tyhle bramburky jsou moje. Hej. Britney, ani o tom nesní. Tohle jsou moje chipsy a já si je sním sám. Ty jsou tak čokoládový. Kdo by si pomyslel, že budou tak dobrý? Mňam, dokonce mi chutnají víc než obyčejný. Já chci taky čokoládové chipsy. Ukradnu mu je. Stačí mu jen odfiknout dno z jeho pachovky. Hej, kde jsou moje chipsy? To je divný. Proč je tady díra? Kde je dno? A kde jsou chipsy? Co je to za magii? O ne, to není žádná magie. Je to podvodnice jménem Britney. Snědl jsem moje čokoládové chipsy. Danny, počkej, mám plán. Vidíš to obrovské balení Quentina? My to můžeme všechno sníst. To je skvělý nápad. Jupi, teď jsem nosil já. Au, moje hlava. Jen se na to podívejte, to je velká brambůrka. Úžasný. A je tak vynikající, moc mi chutná. To je tak lahodný. A sami se dělat nebudou, rozumíte? Mňam. Danny, tohle potřebujeme. Quentin ještě netuší, že Britney a Danny vymyslel skvělý plán, jak ukrást jeho brambůrky. Páni, Quentin v tom balení zmizel. Hledě, tohle je tak lahodný, já jsem tak šťastný. Danny, já už to nevydržím. Musíme vyplnit náš plán. Rozfeknu Quentinovi to balení a zabereme si jeho chipsy. Ty jo, my se tak pošmákneme. Ne, je to jen Quentin. Tohle jsou moje chipsy a už došly. Všechny jsem je snědl. Jo, no tíkejte. Haha. No a je to, nechte mě na pokoji. Já se na nich pošmáknu sám. Tentokrát mají kamarádi lízátko a čokoládovou fontánu. Quentin s tímhle lízátkem jsem měl fakt velký štěstí, ale fontána je tak maličká. Britney má všechno tak akorát. Obyčejné lízátko a obyčejnou čokoládovou fontánu. A Danny má obrovskou čokoládovou fontánu a malý lízátko. Tohle kolo bude zajímavý, tak to ochutnejte. Quentine, do toho. Namočím lízátko do fontány. Tak, musím se ho namočit úplně. To není tak jednoduchý, jak jsem si myslel. A to lízátko je strašně těžký. To byla sranda. Quentine, to lízátko bylo na tebe moc těžký, co? Jsi v pohodě? Celé se rozbilo. Ty z toho máš hromadu kousíčků, co s tím budeš dělat? Tohle je ještě lepší. Všechny kousky si dám do misky. Tak, paráda. Teď si vezmu kladivo z Minecraftu. A mlátím. Haha, to je paráda. Teď se na to podíváme. Vezmu si tyčinku. A koukejte, mám z toho krásné hvězdičky. Ochutnám. Ty, to je lahodný. Britney, co jsi vymyslela ty?
Já si taky namočím celá lízo do čokolády. Já mám všechny perfektní velikosti. A ještě mi k tomu chybí barevné posypy. Tak, posypu si lízátko. To je ale nádhera. Teď je mnohem hezčí. A ochutnám to. Tyjo, to je tak lahodný. Mňam. Danej, teď ty. Tak jo, zkusím to. Já mám malý lízátko. Namočím do čokolády a teď ho ochutnám. To je skvělá kombinace. Co se stalo? Tyjo, já jsem se ukousl do lízátka. A je v něm žvíkačka, paráda. Tak zkusím nafouknout bublenku. Tyjo, to je skvělý. Podívejte se na ten krásný balonek, co nafoukl Denny. Co s ním budeš dělat? Namočím se do čokolády. Tak, úplně. A je celý v čokoládě. Teď je pevný. To je nápad. Chcete, abych ho rozbil? Jasně, do toho. Páni, rozbil se do malé kousíčky. To je paráda. To musím ochutnat. To je vynikající čokoláda. Jdi nám to taky zkusit. Tak jo, tady máte, ochutnejte to lidi. Já nejsem hladový, mám spoustu čokolády. Wow, co to byla má? Vypadá to jako mini gumová kola. To je roztomilá. A co mají ostatní? To je obyčejná velikost. Jill má štěstí. Ale nemáš takové štěstí jako Tyra? Ta má obrovskou gumovou kolu. Páni, to je úžasný. Nezávíte mi, holky. Ale prosím tě, já mám taky svou želé količku. Ale ta moje je obrovská. Holky, nehádejte se. Radši to ochutnejte. Ojojoj. Promiň, Jill, to jsem nechtěla. Dej mi to. No, já to ochutnám, vypadá to lahodně. To je vynikající. Mňam. No, tak teď já. Vezmu si talíř, dám na ní svoji lahvičku, vezmu si vidličku a nůž a nakrájím si ji na malé kousíčky. To vypadá tak lahodně. Moc se mi to líbí. Chutnám. Mňam. To je mňamka. Já vím, jak se s Jill udělat legraci. Vezmu jí tu žele láhev a dám jí tu pravou. To je lahodný. Mňam, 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 já chci ještě. Ale ne! Kdo mi postrčil tu opravdovou láhev? To snad ne. Kde je moje žele? Já za to nemůžu, to ona. Tyro? Jo, promiň, ale byla to sranda. No a teď se vrhnu na moji obrovskou láhev. Utrhnu jíčko a ochutnám. Na co to koukáte? Počkejte, to vás tak láká moje želé? Ty, oni jsou úplně hypnotizované. Au, můj prs, kousla si mě. Holky mají takový hlad, že nepoznají rozdíl mezi pravým prstem a želé bonbónem. Ty na to tak zaútočili. Holky ne, počkejte, já vám to nedám, to je moje láhev. To určitě, dáš nám to, haha, ona je naše. Mňam, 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 to je vynikající želé. Paráda. Máme toho tolik, super. Jo, nemůžu se toho nabažit. Mňam. To je všechno, co mi zbylo. Holky, vy jste tak kruté. Tohle je úplná pecka. To jo, nic lepšího jsem v životě nejedla. Musíme to dojíst do posledního kousíčku. To teda jo, je to vynikající. Mňam. Čím víc to jím, tím víc mi to chutná. Vy jste hrozný, holky. Dokonce se vás bojím. Tyro, ty jsi ještě nesnědla ten zbytek? Tak se s ním taky rozluč. Ty holky, vy jste úplný divošky. Je to, jako bych byla v kleci s hladovými tygry. Nechtěla bych být na místě toho želé. To je ale malá porcička nudlí. Vypadá to tak roztomile. A jsou sýrové. A Belly má obyčejnou porcičku.
Wow, Jill má obrovský kýbl nudlí. Jak to všechno sníš? Ty, a to je štígr. Ty, já chci taky, dáš mi trochu? Ne, nedám. Ty jsi hladová. No dobrá, chutnám ty svoje. Mám na to i tyhle maličký hulčičky. Ty jo, oni jsou úplně obalený v síru. To bude dobrota. Mňam, je to vynikající. Hej, proč ty dodačky nemůžu vytáhnout z toho belíčku? Jill, pomoz mi. Tahám, no tak. Ještě trochu. Už jsem z toho unavená. Tyhle syrové nudle jsou prostě vynikající. Mňam. To bylo super. Hej, co to děláš? Proč si to sem hodila? Promiň, to jsem nechtěla. No dobrá, ochutnám své nudličky. Už mi tečou sliny. To je vůně. Ty, oni se mi dostali do nosu. Ale ne, já si kýchnu. Fuj, to si se dělají srandu. To je humus. Já se pozvracím. Fuj. Jejda, no, měla bych ochutnat své nudličky. To vypadají tak lahodně. Jen se na to podívejte. To je úžasné. Já chci ještě. Na světě není nic lepšího než sýrové nudle. Byla jí s takovou chutí, já chci taky. Nastal čas se pustit do mého belíku. To vypadá tak lahodně. Co? Spadly mi. No dobrá, zkusím to ještě jednou. Ale ne, všechno mi padá. Co dělám špatně? No to nevadí, nic mi nepadlo. Dám si vědečku na vrtačku. A teď si ty nudle namotám. Podívejte se na tu rychlost. Wow. Ty jo. Ojojoj. Něco nešlo podle plánu. To je ale výkonná vrtačka. No dobrá, vymyslím něco jiného. Musím si udělat projekt. Tak, jo, už jsem to vymyslela. Teď si to napíšu. Tak, tadám. Koukejte, tohle je můj robot, který nakrmí mými nudličkami. Je to geniální. Sem si dám skluzavku. A tady bude robot. Zatleskejte mi, já jsem prostě genius. Tak to pojďme rozběhnout. Podívejte, funguje to. Teď mi dám nudl na skluzavku. A oni se mi svalí rovnou do pusy. Wow, to je paráda. Jo, to je skvělý vynález, Jill. Ty jsi fakt genius. Zkusíme to znovu. Wow, to je prostě báječné. Na tohle bych se mohla dívat věčně. Robot krásně krmí všechny holky. Paráda. Díky, robote. Jo, to je maličká lahvička. Je to želé huba buba. A tady máme obyčejnou láhev se Skittles. To bude sladoučký. Tyjo. A byla dostala obrovskou láhev Mentos. To bude osvěžující. No, začneme s Jill. Ta má nejmenší. Jo, to je fakt super. Zkusím to. Už to leze. To je právě takhle hodně. To je vynikající. A teďka můžu nafouknout bublinku. To je nějaká divná. No, já už vím. Vyrobím si malého nafukovacího pejska. Ten je rozkošný. Paráda. To je miláček, dej mi ho, já se na něj podívám. Díky, to je parádní hračka. Ale ne, mám celou ruku od žvíkačky. Fuj. Ojojoj, Jill z toho nemá radost. To byla její hračka. Promiň, Jill, to jsem nechtěla. No, tak ochutnám své želé. To je mňamka, jen se to podívejte. Je v něm tolik Skittlesek. Mňam, to by moc chutná. Ty jo.
Wow. Tyro, ty tak divně jíš. Podívej se na sebe. Jsi celá Skittles? No a co? Nesmějte se mi. Taky bych se vám mohla pomstít. Teď budete taky celý od Skittles. Haha. Tu máš. Haha, minula se mě. Haha. Ale ne. Trefila jsem můj láhev. Teď je v ní díra. I když to je docela super. Aspoň to můžu ochutnat. A to je lahodný. A teďka mám tak svěží dech, holky. Koukněte se na to. Jo, to je úplně mrazivá svěžest. Úžasné. Podívejte se na ty vločky. Jejda, Jill asi nic nevidí. Její brýle jsou zamrzlé. Wow, to je hustý. Belo, zkus to ještě jednou. Jo, hned. Tak, prosím, vločky pro vás. To je úžasné, ty jsou tak krásný. Ale ne, ona zamrzla. Holky, co budete dělat? Ale ne, co budeme dělat? Tyra zamrzla. Jo, ale Belu to vůbec nezajímá. To je hrůza, co dělat? Dobrá. Můžu ji zkusit rozmrazit fénem? No, zkusím to. Možná to bude fungovat. Díky, Jill. Zachránila se mě. A teďka rozpustíme ty sněhové vlačky. Co jste to udělali? Zkazili jste všechnu zábavu. Má krásko. Taková obrovská pizza. Wow. Naštěstí ne jako ten můj kousek. Je tak maličký. Tak, nechápu to. A kde je můj kousek? Vypadá to, že si budu muset vzít lupu. Tak, podíváme se. Mám ho. Proč je tak malinký? Jo, Emo, takže já jsem měla ještě štěstí. No dobrá. Musím to zkusit. Je docela dobrá. Škoda, že byla tak maličká. Možná, že můžu najít ještě něco? Wow, tenhle kousek je větší. Jasně je větší, ale je můj. Takže běž zpátky. Včas jsem si schovala svůj kus. No ty si teda, Emo. No tak Jess, yes. Jo, tak to ochutnám. Páni, ten sýr se tak pěkně táhne. To je dobrota. Prostě úžasný. Mňam. Moc mi to chutnalo. Dobrý, Jess. Teď jsem konečně na řadě já. Tak, na které straně bych asi měla začít? Myslím, že začnu tady. To je tak dobrá pizza. Pepperoni mají nejoblíbenější. Mňam. Oj, myslím, že už jsem naspaná. No tak Mary, dáš to sníš. Tím už se nejsem tak jistá. Ale snažím se. No tak Mary, do toho, my ti fandíme. Už se do mě nic nevejde. Já jím. Dělej, Mary, ještě kousek, zvládneš to, do toho. Tahle pizza je tak trochu nekonečná. Moc toho už nezbývá. Myslím, že to byl poslední kousek. Zvládla jsem to, konečně. Oj. Ups. No, budeme pokračovat. Proč ne? Mary! Hurá, zvládla si to! Tyhle bramburky jsou tak maličké. No. Já mám větší štěstí. Mám většiný balíček svých oblíbených chipsů. A co je tohle? Wow, to jsou obrovské bramburky. Skvělý. Ještě jsem je dostala já.
Super, ale já začnu jako první. Tak, co pak tu máme? Kouknem se. Jiný na bramburka? To snad ne. No, je to lepší než nic. Tam fakt už nic není. No dobrá. Au, co s tím házíš? A to jsem nebyla já, to se ti jen zdálo. Jasně. No dobrá. Teď si dám své bramburky. No. Cože? Jenom jeden velký chips? To je smůla. Ale vím, jak to originálně sníst. Roztočím se to na prstu, jako vrtuly. Ha? No a je to. Báječný. Co jo, to bylo fakt skvělý, Emo. Vedej si skvěle. Teď je řada na mě. Podíváme se, co pak tu máme. Páni, tak to je nejlepší bramburka, jako jsem kdy viděla. Vypadá skvěle. Tak, vrhnu se na ní. Ham. To je prostě úžasný. Co se to děje? Jen si trochu ukousnu a nikdy si to nevšimne. Ojoj, zkus mi ji vzít. Hej, to je moje, vrať to. No prosím. Tu máš, to máš za to. Stop. A kde je zbytek bramburky? Ale ne. Opravdu, kam se poděla? Správně, tady je. Miluji chipsy. Jess, koukej, tady je kousek. Sama ho sním. Dokud mi to nevzali, musím to dojíst. To je nespravedlivý. Ani jsem se nenajedla. No dobrá, Jess, tady máš, dej si. Hurá. To je ale malý McFlurry. Úplně maličký. A já mám celý belík. Super. To je taková mňamka. Jen se podívejte na tohle. Tady je celých 100 litrů. Wow, máš fakt štěstí. Ale Emo, začni ty. Dobrá, klidně. Zrovna tu mám s sebou tu nejmenší lžičku. Myslím, že si mi s ní bude moc pohodlně jíst. Zdá se, že něco nešlo podle plánu. No to je jedno. Oj, jak se zdá, ten balíček není jedlý. No to nevadí. A lžička už mi taky na nic. Bylo to dobrý, ale nestačilo mi to. Dala bych si ještě. Na co čekáte? Mary, teď ty. No dobrá. Konečně si můžu zmrzku taky vychutnat. Je vynikající. Ale budu si na ní muset jít brčko. S jeho pomocí to celé vypiju. To jsem asi trochu nedomyslela. Ta zmrzla je moc studená a ji nemůžu pít. Já chci taky. No dělej. Konečně jsem to zvládla. Nebylo to snadný, ale já jsem silná. Oj, co se to děje? Začínáme zamrzat mozek. To je strašný. Ale ne, asi to je v pohodě. Teď ty, Jess. Jo, je čas hodnout moji obrovskou zmrzlinu. Vezmu si velkou lžíci. Nádhera. A chutná to úžasně. Ta zmrzka je moc dobrá. Chci víc, ještě víc. A ještě víc. Chutná báječně. A ještě je taky dost studená. Ale víc lahodná než studená. Nemůžu přestávat. Asi se ze mě stala rampouch. Ona zamrzla. Budeme muset něco vymyslet. Rozhodně, ale nejlepší si poradíme s tímhle. Jasně, musíme Jess ochránit před studeným. Kde to jsem? Co se to děje? Hej! Ahoj, Jess. A my tě to zachraňujeme. Ta zmrzka je fakt moc dobrá. Už to přestává. Vraťte mi tu zmrzku. Je moje. Cože? Už jste ji snědli? To snad není pravda. Neděkuj nám. Hoj. To máte za to. Budete vidět, jak krást.